Dnešním hostem podcastu Trime je Katarína Hrivňáková, a na rozdíl ode mě skutečný expert na chemii, což by nebylo nic tak senzačního, ale zajímavý na tom je, že ty se vlastně jako chemik věnuješ profesně tomu zdravému životnímu stylu. Zkus nám říct něco o sobě, o svém profesním životě. Já vím, že ty jsi vlastně po studiích zakotvila potom vlastně v laboratoři na kontrolu vlastně kvality půdy, vody, potravin a nebo hlavně krmiv, že? Ano. A vystudoval jsi obor textilie, vlákna? No ano, v zásadě ano, nazveme to polyméry. Aby som, keď už teda som chemik, tak teda chemia je v tom a polyméry. Polyméry sú všade okolo nás, takže ano, po štúdiu na chemicko-technologickej fakulte v Bratislave, tak som sa dostala do laboratória. Inak to bola stále moja túžba byť v laboratóriu a v rámci vedy a výskumu. Takže začala som vo výskume. Dneska už to moje pracovisko neexistuje, ale bolo to veľmi skvelé a tam som sa venovala práve textíliám, venovala som sa farbivám, rôznym úpravám toho textilu, samozrejme chemickým úpravám textilu. A po určitej dobe som prešla na kontrolu krmiv pre zvieratá, kde som kontrolovala zloženie tých krmiv pre zvieratá a ich nezávadnosť a bezpečnosť. A čo tam bolo veľmi zaujímavé, to bola taká moja myšlienka, že tam boli presné krmné dávky, presne vypočítané vitamíny, nutrične vyvážené, bolo to nastavené a úplne presne na, napríklad keby sme si zobrali psíkov, pre malého psíka, pre mačičku, pre rôzne zvieratko a bolo to tak úžasne urobené, že som si povedala a vypočítané tak úžasne, keď to tak zoberiem, že vlastne žiaden človek nemá tak vypočítanú stravu, ako bola vypočítaná strava pre tých našich miláčikov alebo veľkochov zvierat a podobne. No a potom, keď som si myslela, že už je čas, zhruba po 10 rokoch som prešla do výskumného ústavu pôdoznalectva a venovala som sa vlastne pôde a vode a na starosti som mala hygienu potravín, ale z hľadiska teda pôdy, z hľadiska laboratória, že ja som viedla laboratórium, aj rôzne teda výskumné úlohy v tom boli, rôzne z hľadiska rôznej hodnoty u tej pôdy, lebo tú pôdu sám vieš, môžeme zobrať z takých, by som povedala, možno až troch hľadisk. A prvé je výživová hodnota tej pôdy, to vlastne koľko má živín. Druhá vec je hygiena pôdy, nakoľko sú tam kontaminanty, ktoré nám môžu vstupovať kdekade. A tretie je vlastne ten pôdny taký mikrobióm. Dosť slovička o mikrobióme, dosť ho skloňujeme. V rámci črevného mikrobiómu, na pokožke mikrobióm, no ale aj tá pôda má ten svoj mikrobióm. No a po tej určitej časti som sa dostala znova po 14 rokoch som prešla k vínu, takže išla som si vyskúšať laboratórium na víno, kde som sa stretla s biodynamickými vínami, autentickými vínami, upravovanými. A to bavilo asi i tebe víc. Ale určite, že áno. A je to krásne vlastne, že tak sa dozvieš vlastne strašne veľa ohľadne toho života, ktorý sa dotýka každého z nás. No a popri tom, samozrejme, je tam tá kozmetika, látky, textil, hygiena, všeobecne, asi tak. Tá kvalita púdy a vôbec jakoby tá chemizace, anebo řekneme naše intoxikace tou chemii, tak to je téma, ktorý nás zajímá pochopiteľne, pretože my sme blízko teda spíš akoby těm potravinám, doplňkům výživy, ale ono je to práve všechno propojené a my tady často mluvíme o tématu jakoby koloběh látek v přírode a mne se právě líbí ta tvoje expertíza, že se na to dokážeš dívat kritickým okem jako ten chemik rigorózní a současně si vlastně zakotvila takhle vlastně v té non-toxic kosmetice a v čistém víně a tak dále. Takže to je prostě fascinující a myslím si, že vzácný a proto opravdu je pro nás ctí, že nám tady k tomu něco řekneš. A možná, aby z toho diváci něco měli, nepůjdem úplně dneska jako do té chemie, tak jak se vždycky bavíme, to baví mě, ale aby z toho měli něco diváci a aby jsme nezapomněli na důležité věci, tak já bych to rozdělil do nějakých základních oblastí a že bychom tak jako letem světem
každou z nich prolítli, ať si z toho ty lidi něco vezmou a já ti k tomu pak třeba dám nějakou zpětnou vazbu ode mě nebo od klientů, co vím, co je trápí. Takže pojďme klidně konkrétně, když si to rozdělíme do těch kategorií, tak možná péče o domácnost. Dokázala bys tam říct, jako, kde ty lidi nejčastěji chybují? Já k tomu mám hned několik vlastně poznatků, protože jsem v tomhle taky dlouhý roky chyboval, zajímal jsem se o výživu a vlastně až díky tobě nebo díky Pavle a vlastně vaší skupině Svět non-toxic a teď jste vlastně vydali knihu, která se stala bestsellerem Svět non-toxic, méně více, že, podtitul. Velice pěkná kniha, doporučuji divákům, posluchačům, kdyby se zajímali o tuhle problematiku, tak je to právě takový ten základ, takový ten úvodní vhled, abychom nad tím vlastně dokázali líp přemýšlet. A mě tohle zajímalo, pochopitelně neměl jsem doma úplně jako toxické věci, ale měl, a ty se mi to, teď jako můžeš lehce vysmát, že já jsem měl takový ten greenwashing, takovou tu jako eko, kosmetiku a ekodrogerii, ale pak právě, když se na to podívá odborník jako ty, tak jako s lítostí pohladí po hlavě a řekne, no tak pojďme to teď jako udělat opravdu netoxicky. Ale ano, máš pravdu, ale v zásadě já jsem vďačná za každého, kto už začíná riešiť vôbec, že eko prípravok na čistenie domácnosti, eko pranie a aj keď je tam ten greenwashing, tak prvá je myšlienka, že ten človek niečo chce zmeniť. Čiže od toho je len krôčik k čistej domácnosti. Ono sa to zdá, ale je to, že je to nič a riešime tú stravu. Mm-hmm. Lenže my sme vlastne v tej domácnosti a ten domov náš by mala byť bezpečná tá domácnosť. Tam to je strašne veľmi zložitá téma, pretože o ten domov sa staráme, tam sa utiekame, keď sa cítime dobre, zle, voláme si tam priateľov, trávime tam s radosťou, je to naše bezpečie, náš, ja neviem, základ. A to je strašne dôležité, aby sme to mali v takej nejakej pohode, aby sme si neotravovali to naše prostredie. A čo je taký základ? Treba si uvedomiť, v čom perieme, čím čistíme. Či ozaj potrebujeme mať prevoňaný domov a keď ho potrebujeme mať prevoňaný, tak čím ho prevoniame? A tak, jak je podtitul knihy, menej je viac, tak v tej domácnosti to platí. Určite. Ono 100% je 100%, ale použijem, nie som matematik, ty by ma asi teraz trošku chytili za vlasy, tak 1000%, lebo 1000% neexistuje. Ale v zásade je to veľmi dôležité. Vieš, ono ty môžeš mať kvalitnú potravinu, z ktorej si vytvoríš kvalitné jedlo. Ale pokiaľ ja to umývam v nejakom prostriedku, ktorý necháva reziduá na tom mojom riade, na tých mojich tanieroch, v tom mojom nádobí, tak znehodnocujem si aj tú potravinu. A zbytečne vlastne. A zbytečne. Jo, my o tom často mluvíme, že to není jen o nejčistším doplňku stravy a o dokonalý vlastně dietě, ale právě spíš je to taková jako množina mnoha faktorů a když některý jako významně zanedbáš, no tak samozřejmě pak se to jako může celý zhroutit, ale vlastně ideální postup je, aby to bylo všechno aspoň v základu, v rovnováze. Takže já právě proto sdílím ten svůj příběh, že jsem si jako myslel, že tu domácnost, drogerii nebo i kosmetiku mám vlastně vyřešenou. A pak vlastně, až vaše skupina, ta kniha mě jako vyvedla z omilu, že tam jsou ještě jako velký rezervy, ale tak nějak už nad tím člověk přemýšlí. Ale o co mi jde, je, že vlastně lidi, nebo otázka zní, jsme skutečně jako tou nejvíce zatíženou tou chemickou generací. Je to tak, nebo bylo to v historii horší, nebo myslíš si, že teď díky tomu, jak se ta chemie nadužívá, že tomu opravdu musíme dát větší pozornost, že už nestačí nad tím jenom jako mávnout rukou, víš? Presne, ako si povedal, nadužíva sa. Sme generácia, ktorá si zvykla instantné a rýchle riešenia. Hodíme tabletku a vypadne nám, ja neviem, zdravý človek v úvodzovkách. A to sme, ono, ja na to hovorím, chémia je dobrý sluha, ale zlý pán. Všetko priveľa škodí. S chémiou si môžeme krásne pomôcť. Môžeme byť mladé, krásne, žiarivé, čisté. Toto všetko je aj chémia.
ale môžeme si to spôsobiť aj nadužívaním veľké problémy. A my sme nadužívali tú chémiu v rámci poľnohospodárstva, ja neviem, bytovej chémie, textíliu. My sme ju nadužívali vlastne všade. My sme si v úvodzovkách zničili aj životné prostredie. Mm-hmm. Takže ovzdušie, vody, pôda, prach, ja neviem, uzavreli sme sa do budov, ktoré sú upravované samozrejme chemickými látkami, farbené, máme tu rôzne spomalovače horenia a množstvo chemických látok, ktoré sme naozaj nadužívali. A ten výsledný koktel je potom rozhodující. Takže víceméně ta současná generace, která v tom vlastně vyrůstá už od narození a stane se to jako normou používání chemické drogerie, kosmetiky, potravin, kontaminace půdy a v podstatě, jak jsi řekla, i toho životního prostředí, kde trávíme nejvíc času, práce, kanceláře nebo i ten domov, tak vlastně z tohohle potom vznikne ten koktejl, ten chemický koktejl, který už jako se projeví na našem zdraví. Určitě ano. Určitě je ano. Je to víceméně jako vědecky seriózně potvrzený, nemusíme o tom nějak diskutovat, jde jenom o to, kolik toho vydrží ten daný jedinec a jak moc velký má štěstí, že třeba to, jako, že se mu jako daří do vysokého věku i s tím koktejlem chemických látek. Ano, záleží to od toho, například já si nepamätám, že by maminky mojej generácie poznali termín plienková dermatitída. Nebolo toľko detí s ekzémom. Nebolo prostě, určitě jsme robili aj my chyby. Ale nebolo toho až toľko. A myslíš si, že to je důsledek přímého kontaktu s tou chemií třeba v tom textilu a v těch přípravcích? A nebo zase ten koktejl půda, mikrobiom, přílišná jako hypotéza starých přátel, hygiena? A vlastně potom ta chemie už je jakoby ten faktor, který to tam jako spustí, jako ten mediátor. Víš, že vlastně oni třeba mohli taky mít už tu chemii, ano, docela významně. Víme, že kontaminace půdy byla závažná, ale ty ostatní faktory byly možná jako ve slabší. Větší rovnováze, řekněme. A oni dokázali vlastně tolerovat i tu chemickou nálož. A mě často právě ty laici nebo ty lidi nad tím mávnou rukou, jako a prosím tě, kdybych měl všechno řešit do detailu, jak se zblázním. A moje babička vyrůstala a teď jako se odkazují tak pomalu ještě na pravěk, ale vlastně si neuvědomují, že ta doba se opravdu jako nesmírně dynamicky vyvíjí a že dneska už stačí jako míň k tomu, aby se ty problémy vyskytly a my to obavíme, v té praxi ano. To řešíme. A ty seš odborník v podstatě přes 30 let se profesně zabýváš zdravou kosmetikou, vím, že pořádáš workshopy na výrobu mídel a jsi vlastně specialista na výrobu non-toxic nejvyšší kategorie mídel, šampónu a tak dále. Ano. Rozebírali jsme to spolu anti-aging, hrozně se mi to líbí, takže diváci pak můžou určitě se podívat na tvoji práci. Zmíníme možná značku jenom Alchemist. Firma je Alchemix Laboratory a značka je Alchemistky. Alchymistky. Takže tam určitě se můžou diváci, kteří by to zajímalo, podívat třeba, jak má vypadat kvalitní mídlo, čistý mídlo a tak dále. Určitě. Hodně najdou takovou jako základní osnovu v té knize. Ano. Na to můžeme odkázat. A teď, když teda půjdeme po těch bodech v péči o domácnosti, čím bys začala? Mě teď třeba Pavlínka od vás poradila a trošku seřvala, že já jsem používal nějaký ekologický přípravek na podlahu a říkal jsem si, dobrý, jsem od toho 1,88 m daleko, to mě neohrozí. A pak vlastně ona říká, jo, ale máš psa a ten jako občas něco zdlábne ze země a tak dále. A já jsem si říkal, no jo, sakra, vlastně teď to už je přímý kontakt. A pak můžeme rozebrat přípravky na mytí nádobí. Jo? A určitě zkus třeba říct takhle pro ty, co to slyšejí poprvé, čím by si začala ty, takže asi na nádobí. Určitě, čím umýváme riady, tak tenzidmi. To já budem trošičku... Tenzidy. To určitě poznáte všetci, tenzidy. Netreba se toho slovička báť, lebo aj obyčajné mydlo rovná sa tenzid. Takže tenzid nerovná sa všetko zlé a všetko škodlivé. Ale jsou to látky, které znižují povrchové napätie vody na to, aby jsme odstránili nečistoty. Tenzid nie je ani dobrý, ani zlý. Je to látka, která niečo robí zo svojej chemickej podstaty a správa sa tak, ako vlastne my chceme. Lenže pokiaľ my
nadužívame tie prostriedky a používame silné a agresívne tie tenzidy, tie látky, tak oni nám zostávajú na nádobí, zostávajú nám na rukách, to je priamy kontakt a zostávajú vlastne v celom tom našom mikropriestore. Treba, on naozaj, on nie je zlý ani dobrý, ale pokiaľ si necháme tenzid na pokožke, tak on nebude nič iné robiť, len ďalej znižovať to povrchové napätie. Tú pokožku bude iritovať, lebo je to jeho funkcia. On za to v zásade nemôže. Jasne. Dovolujeme mu to. A že to nie je priamy kontakt, je to priamy kontakt. A pozor na, bežných starostlivateľov alebo ochranovateľov čistoty v domovoch. Koľko čistí, umýva riady, čistí toalety, umývadla, sporák, rúru, podlahu, koľko, aký obrovský stret je tam. Ja mám štúdie, ktoré hovoria, že sú to často, pokiaľ máme všelijaké čistiace firmy, ktoré sa nám starajú o čistotu, úklidové firmy, tak tam je veľký nárast u tých zamestnancov alergií, kontaktných dermatitíd. Čiže ako, s akým obrovským. Čiže prvé sú riady, treba voliť iné prípravky. Druhé sú všetky čistiace prípravky v domácnosti. Všetky. Tam asi toaleta, podlahy. Kúpeľňa, jasne, podlahy, jasne. Vlastne všetko. To sa nám nezdá, plus pranie. A je tam asi problémy s inhalací, ne? Samozrejme. To je proste jedno s druhým, že... Možná tam nejsou tak přísný limity. Třeba možná kosmetika bude trošku víc ošetřená a že v té drogerii to bude ještě větší divočina? No, těžko. Že to není brané. Víš, jakože nepočítají s tím, že si to dáváš na kůži, kde to pracuje 12 hodin, ale teď jsme si řekli, že vlastně ono to nějak pracuje. Ano, takže... to je přesně tak, to jak hovoríš, to jsou dva úhly pohledu na... legislatívne dva uhly pohľadu. Jedna je vec kozmetika, pretože to je automatický prípravok, ktorý sa používa na pokožku. A druhá vec je bytová chémia, prášky, detergenty, ktoré sa nespájajú priamo s použitím na pokožku. Ale to je taký mierny rozpor. Je pravda, že možno, že výrobca by ti povedal, ale zober si rukavice. Jasne. Koľký z nás to robia? Včítane mňa. Jo, já to, nechce se mi brát rukavice, upřímně, jako když myju něco, jako co zabere větší čas, tak si je nasadíš. Ano. Ale většinou nechceš čekat, až bude vana plná nádobí, že jo, takže souhlasím. Takže možná začít opravdu od toho přípravku na nádobí. Určitě. A opravdu, a když můžeme doporučit mýdloš. No, ty poznáš už mýdloša. Já už poznám. No, ty už ho poznáš, to je náš výrobok. Extrémní šok, jako, že vlastně jsi zvyklá na ty gely a na ty pěnivý věci a teď tam vidíš tohle. Opravdu diváci, vyzkoušejte si to, je to jako šílenství, ale vlastně je to jediný, co dává smysl. Když to na sebe necháš chvíli působit, je to, v oblasti výživy tomu rozumím, tam se směju já zase jako... Jak to lidi, a chápu to, že to je prostě vývoj, že někde musí začít přesně, proto dáš tomu pozornost, máš jakoby tu nálepku eko, tím to nějak začne. Jasně. A někam se posuneš a teď dojdeš k mýdloši, což je jako úplný šílenství za mě, jo? Ale takhle to je prostě, to je jediný správný, co dává smysl. No. A všechno ostatní je vlastně omyl v té drogerii. Určitě, alebo by som to nazvala snaha o instantné řešení. Já to prostě takto musím nazývat. A druhá vec je v tom často nás masírujú médiá. Všetky nás učia, že musíš mať špeciálny prípravok na toaletu, špeciálny prípravok na vaňu, špeciálny prípravok na umývadlo, na okna. Pýtam sa, prečo? Nepotrebuješ to. A tam sa podsúva, že pokiaľ to nemáš, tak nie si dostatočne dobrý. Tvoja domácnosť nie je čistá. Úplne tomu rozumiem. A možná bych se teda přesunul k té kosmetice, kde jsi mi tady tím otevřela dvířka, protože já často vyprávím zase můj příběh, pardon, že do toho tahám sebe, ale v tomhle jsem jako opravdu slabší než v té výživě. A vlastně desítky let jsem se mydlil, jak divej, že bubliny lítaly, protože na táboře nás nepustili vedoucí ze sprch jako děti, dokud jsme nebyli celý úplně jako od pěny, víš? Protože děti se nemejou, že jo? No, takže my jsme se nechtěli mejt prostě týden. A takhle vlastně tam jakože nás teda vychovají. Ale pozor, já jsem si ten návyk prostě
přinést do toho života a vlastně jako máš z toho radost, jak pes, který se naučil nový trik a potěšil pánička. Ano. Takže vlastně roky jsem přejal tenhle ten návyk a teď nemluvíme o kvalitě mýdla a vůbec o tom, že ho jako používáš, co to dělá s pH pokožky, co to dělá s mikrobiomem, co to dělá s nějakou senzitivitou nebo ano. Řekněme mm-hmm. prostě vlastně, jaký to má ten alergenní potenciál a mohli bychom se bavit dál. A v zásadě ta moje otázka, zase kdybys dala nekompletní návod, ale tři takový typy, čím by ty lidi měli začít. Asi možná tím, co používají nejčastěji. Kdybychom chtěli jako fakt non-toxic a ne pozorné složitosti, které jsou pak jako, že musíš i hledat. Ale asi mýdlo na tom nikdo nic nepokazí, no, když má dobrý. Áno, je to veľká pravda, ale ty si sa zase dotkol tých témat takých, že pozriť sa, čo my robíme s deťmi. Čo my vlastne, čo my im dávame, že pena rovná sa čistota. To je ad absurdum a to nie sú už len deti, ale dneska dospelí ľudia, ktorí si vyžadujú penu. Proste, lebo si myslí, že pena rovná sa čistota. V zubní paste. Ani náhodou. Ani náhodou. Šampónov, zubná pasta, všetko musí peniť. Možno ako na vojne, kedy si hovorili, čo je mokré, rovná sa čisté. Tak. Mazlák sme měli na podlaze nejprve na peniť. A to bolo najlepšie, keď si to uvedomíš. No, ja si to pamatujú. No, a to bolo čisté. Takže tie deti a prirodzene sa nechcú myť. To si tiež uvedomme, že tie deti sú tak čisté v svojom nejakou nepokazenou názormi, pokým my ich teda neprevychováme. Takže oni nemajú potrebu sa umývať. Ale čo robili ešte tie deti? Maximálne si pustili tú sprchu, opláchli sa vodou, že teda nech tá mama s otcom je spokojný. To trebárs. Ale s čím nepokazíme, je zásadne mydlo. Treba zobrať si tuhé mydlo, pretože mydlo je overené stáročia. Dneska už vieme, my samozrejme chemici vyvíjajú nové látky, snažia sa ponúknuť tomu trhu inovatívne veci, samozrejme vývoj ide dopredu. To je ako jasné, aj musí to tak byť. Ale mnohé z tých látok my dneska ešte nevieme, čo sa nám urobí za 10 rokov, za 15. Uh-huh. Ale to mydlo, staré, klasické, urobené, čo ešte kedysi naše mami a prababičky varievali mydlo na tých dedinách, vedeli to urobiť. Uh-huh. A my to dneska učíme ľudí. Takže vy pořádáte workshopy a možná je fajn zase ako asi spíš pro ty děti, aby to viděli, aby si to jako zapamatovali, protože se říká, přečteš si, viděl jsem, že jo, slyšel jsem a když to zažiješ, tak prostě to je ten největší efekt. Takže tohle možná fajn. A ono to platí i pro dospělí. Presně já tak. Mám jako v poradně nebo na klinikách máme spoustu jako klientů, kteří opravdu mají už jako těžký problémy s kůží, různý dermatitidy a atopici a tak dále. A tam je vlastně hrozně těžký překonat ten časový úsek, kdy ta pleť opravdu už nefunguje. Ty vlastně musíš často mít, často jako ošetřovat a tak dále, protože má absolutně vlastně ztratila tu bariéru schopnost. A narušený pH, mikrobiom vlastně je pergamenová a tak dále. Ano. A ty to víš sama, že tam jako nejde říct, tak pojďme používat tady mýdlo, protože ten člověk je opravdu jako vlastně nemocný. No a ano, způsobil ano. si to tou chemií mimo jiný. Určitě. A ta cesta potom už je jako dlouhá, ale vlastně u těch dětí jde začít, protože tam to všechno funguje většinou jak má, když to není jako teda ten atopický terén. A je to poměrně jednoduchý si vybudovat ty návyky a získat ty dovednosti. Takže ano. Začít čistým mýdlem. Ano, začít čistým mýdlem a čistou vodou. Nekompromisně. A pak se můžeme bavit o té frekvenci a o tom, co je Presně nutný tak. jako mydlit a co ne. Ale a druhá věc možná, zubní pasta mě napadá. Tak no, zubná pasta, celkom jednoduchá věc, že? No. Ale keď se pozrieš na to zloženie, tak stále tam nájdeš ten zid. Myslím, že v supermarketu asi nekoupíš dobrou pastu, pletu se nebo? Vieš čo, skôr nie ako áno. A druhá vec je, a už aj keby náhodou, lebo už sa mi zdá, že ten svet sa posúva, že ľudí zaujíma, čo majú, aké, čo používajú na seba, lebo naozaj riešiš potraviny, to vieš, ale všetko ostatné je potravina pre našu pokožku. Čiže my sa pozerajme na to, že všetko je potravina pre nás nejako. A to tiež niečo stojí. Takže v tom, v tých bežných konvenčných obchodoch nájdeš možno, ale stojí to oveľa viac. No. A to si ten spotrebiteľ málo kedy vybere. Ja som hľadal dlouho a väčšinou som nenašiel a zase pak, když som to dal na kontrolu, jen tak
do vaší skupiny, tak jsem dostal hrozně za uši, že mám zase nějaký odpad, takže... Áno, ale je to práve preto, znova sme u tej peny, pretože každý si myslí, čo pení, je OK. A preto ten výrobca dá ten zid, čo ti nedáva zmysel. Prečo by si si sliznice umýval? Umýval by si si sliznicu mydlom. Neumýval a kokosové mydlo skvelo pení. Ale v tom desetirádkovém složení zubní pasty, za prvý to si přečtou takový ty melancholici a jo, jakože to ne každý bude chtít ze zábavu číst. A ty teda, co už to udělají, tak samozřejmě bez tvýho vzdělání je to taková spíš jako legrace, to, se to pokoušet vyslovit, ty názvy vůbec, aby na to vše pochopit. Jo? Takže tam zase asi doporučení opravdu možná do vaší skupiny a opravdu ty schválený produkty, protože asi like absolutně nemá šanci se v tomhle zorientovat. Víš čo, já verím v mudrost ľudí, takže já verím, že pokiaľ chceš, tak zvládneš všetko, ale musí tam byť to chcenie. A já si myslím, že aj laik už by zistil, nemusí sledovať celý dlhý zoznam, ale také tie veci ako flór, ktorý nechceme v zubných pastách, ako a môžeš v krátkosti říct proč? Možná to no, flór je jed. Ako prvotné je to jed. A dáva sa skoro všude do past, že? Tak je tam tá predstava tej protektivity u toho zubného kazu a ja neviem, spevnenie tej zubnej skloviny, čo dneska už sú vyvrátené, tie mýty. Ale tak to zase výchova. Zase niekto nás takto naučil. A takže myslím si, že každý z nás, stačilo by mu pozrieť prvé dve zloženia. Ak tam nájde nejaký tenzit, čo zvyčajne býva, ak je to penivá zubná pasta, tak tam musí byť tenzit. Ale fakt si len takú vec, zober mydlo pení, dobre, a dáš si, ideš si s ním umyť zuby? Dá ti to zmysel? Myslím, že můj děda to dělal. Umýval si zuby. Myslím, že mě do toho snad i jednou jako... Donutil? Snažil se mě inspirovat, ale nějak jsem to asi nevyzkoušel. Ale asi byl celkom moudrý v zmysle tom, že však je to ten zid rovnako, ale si tam nedáš. A to jsme u toho, já se vůbec nechci srovnávat s dědou, protože ten si čistil zuby jablíčkem, jo, že jo, to bylo prostě, a byl jinak. Na poli celý den a tak dále, takže... To byla jiná, zase jsme se vrátili do té nekontaminované minulosti, alebo nie až jiný, tak príliš kontaminované. A jiný životní styl, tam pravda, to prostě že... funguje, já těmhle lidem vůbec nechci co radit, protože ty by mohli radit mě, že, jak já říkám, jsou v tom rytmu té planety a v souladu vlastně s tím přirozeným prostředím a ono tam... Ty pravidla hry jsou trošku jiný, nebo funguje to jinak, tak jak jsem měl možnost vypozorovat a oni opravdu nemusí do detailu pak řešit složení pasty, protože jako... No eliminovali jiné věci. Tak. Víš, no. To je přesně to, že jak si povedal, že všetko so všetkým souvisí a žijeme v nějaké symbioze. Nadspotreba, nadužívanie, stres, nekvalitná strava, polotovary, takže my si sami seba ničíme, atakujeme neustále, takže niekde, aj keď má to naše telo úžasné ozdravné schopnosti, niekde sa to prejaviť musí. Takže taká tá veta, že či to má význam riešiť a či tak. Áno. Stačí jedna vec a eliminuješ veľkého draka. Ja, určite to, co sa snažím inspirovať zase klienty, a i kdybych im predal nejlepší návod, nejlepší dietní návod a všechny znalosti, tak znalosti nejsou dovednost. Tak. To je první věc, že si to opravdu musí odžít sami za sebe, pokud teda zrovna jim nenajmeš celý realizační tým, kdo jim teda tu pastu dá tam, koupí, ano, kdo jim to pomalu ještě dá. Jo, takže je to opravdu jako, že zastavit se, zamyslet se, rozhodnout se, udělat ten krok, změníte jednu věc a nikdy nezměníte 100%. Vlastně nějak se začít musí tak. A myslím, že jsme dali už drogerie, jsme trošku poradili, kosmetiku jsme letem světem jen tak vůbec jsme neřešili parfémy a spoustu dalších věcí, které vás hrozně jako dráždí nebo mrzejí, co se děje, to je jako velký problém a zase laik prostě netuší, jak moc je to důležitý, ale možná pojďme se přesunout, ať to stihneme probrat časově k té tvé expertíze vlastně v rámci těch kontrolních laboratoří, kdy ses měla možnost seznámit vlastně s kontaminací půdy, vody a ten koloběh a cyklus látek v přírodě. Je to tak moc hrozný, jak se to často cituje? Kontaminace půdy, těžký kovy v potravinách, jo? Je to tak. Polychlo a tak dále. Je to tak. Je to tak? Je prostě tak. Ano. Ještě si to zhoršujeme. Mm-hmm.
aj keď som čítala taký článok, že aj tá pôda má úžasnú schopnosť opravy v úvodzovkách a napomáha to práve ten mikrobióm pôdny, ale trvá to približne, koľko sme ju ničili, tak toľko bude trvať oprava. Já jsem se tou půdou zabýval a budu se jí zabývat čím dál víc, protože je to hrozně zajímavý z hlediska potom i toho, co nám pak chybí v tom potravním řetězci. Vlastně půda, matka, živitelka, tak jenom pro zajímavost vlastně, aby vznikl centimetr půdy vlastně kvalitní, tak to je 100 až 1000 let. Ano. Když je kvalitní, tak za 100 let se tam už jako vytvoří ta organická půda hmota. Nebo hmota, ale jinak prostě pokud to jsou nějaký těžší půdy nebo jako víc jako žula a podobně, tak tam to slunce, mráz a bakterie musí voda. Pracovat vlastně staletí, aby to něco udělalo. A když si vezmeme, že půda je vlastně, já nevím, z nějakých 45% jsou to minerály, polovina je voda, vzduch a pak tam je vlastně to drobotina těch organických látek a půdních mikroorganismů, ale to je vlastně to, co jako se dneska cítí jako problém, nejenom jako půdní eroze, ale ta diverzita vlastně přesně půdy tak. A to, co potom to dělá z pH půdy a to, co to potom dělá v té výživě, že třeba se cituje hodně často deficit selenu. Ano. A ono to není jenom tak, že by tam chyběl v té půdě. On je jako samozřejmě hodně rozmanitý, co se týče zastoupení v té půdě. Ano. Takže je tam opravdu od 1 mg až jako do 1000 mg na tuším kilogram půdy. Ale vlastně on může být třeba nedostupný. Že se vlastně vyváže v těch kyselých půdách vlastně na železo. A my ho tam máme, ale ty rostliny ho pak nedokážou vlastně přijmout a my ho pak vlastně nemáme ve výživě. A takhle vlastně to je jedna věc, kterou jsme zmínili, ale to jsou desítky takových faktorů, který vůbec si neuvědomuje. A vlastně je to ta intenzifikace toho zemědělství. Přesně tak. A dospěla si tam ty k nějakému závěru nebo něco, na co si dáváš pozor ve vztahu ke svému zdraví, s tím, že ty si uvědomuješ tyhle rizika, jako co si třeba striktně podobně jako toxický mýdlo, takže by si striktně řekla, tak tohodle se neúčastním a že jsi něco jako úplně zavrhla a doporučila bys to lidem, anebo? Víš čo, to je tak náročná vec, pretože pôda sa prelína celým tvojím, celou tou našou republikou. Ty nemôžeš oddeliť tú pôdu, že tu je môj pozemok a tu si budem ja žiť a hrať si svoj piesoček, ale my sa dotýkame všetkého. Ale čo by som veľmi ja upozornila a na čo si treba extrémne dávať pozor, je práve pohyb týchto kontaminantov do potravového reťazca a do potravín. Už asi všetci vedia, asi aj teda dúfam, že je to pohyblivé v tom kyslom pH, kde my máme samozrejme kyslé a zásadité pH, vieme asi všetci. Pokiaľ chcete dostať z pôdy, zo záhradky nejakú mrkvu kvalitnú, tak tam nebudeme mať kyslé pH, pretože tam tá mrkva nerastie. Určite, ak nás počúvajú záhradkári, tak vedia, že občas povápnia tú pôdu, že občas použijú popol, okrem štruktúr, a z odľahčenia a dodania nejakých látok, tak zmenia trošičku pH smerom do toho zásaditého. Nesmie byť veľmi zásadité, to sú tzv. Zasolené pôdy, kedy už napríklad nie je prístup vody pre tú rastlinu. To je, ak nevytiahne selen, tak nevytiahne vodu. Darmo stojí vo vode, ale sú tam tak veľké molekuly, že tá rastlina ti vyschne. To sú veci, ktoré napríklad mňa v laboratóriu veľmi prekvapili, pretože bežne si myslíš, že dáš pôdu, zaleješ, urobíš nejaký vodný výluch a predsedíš to cez nejaké sitko a kadičku a tak. A ja na to pozerám a to sa vôbec nepohlo. Proste tá pôda zadržala tú vodu neuveriteľným spôsobom. To som si nafotila, ja to ešte do dneska mám odfotené a proste nepohlo nič. Ani milimeter tej vody nepretieklo lievikom. Proste tá pôda to držala. Takže, no a keď sa vrátim k tomu pH, tak upozorňujem na kyslé pôdy v lesoch, pretože býva často kontaminované a my si myslíme, že ideme do lesa, nazbierame si skvelé bylinky, ale my si tam naťaháme do tých byliniek ťažké kovy, naťaháme si plno kontaminantov, na to pozor aj pri hubách. Jasne, dáme to. A to je vec, s ktorou sa ja stretávam reálne. Že však to som si zobrala a hovorím, a poznáš?
Jaká je kontaminovaná ta půda v tom lese? Není to zase jednoduchá problematika, to proto se dnes cituje velice často, nebo mluví se vlastně o hydroponii, o akvaponii, že vlastně jsou to ty uzavřený vlastně systémy pěstování. A jo, je prostě doba jedová a je potřeba vlastně dívat se na to vždycky v kontextu k něčemu konkrétnímu. Možná často se řešily v našem oboru ryby, kontaminace rtutí, metylrtuť a tak dále. Nakonec, když jsem se díval na ty statisticky nebo na ty toxikologické data, tak to nebylo překvapivé až tak hrozný, jak jsem myslel, jenom u některých druhů. Mm-hmm. Některý naopak jako dopadly docela dobře, takže ta pozornost se tomu věnuje. Ale dávali se vlastně na misky vah divoce odlovené ryby, které tedy mají lepší profil mastných kyselin a pro naše zdraví jsou z tohohle hlediska přínosnější, ale upozorňovalo se kontaminace vod, moří, že tam je obrovský problém, ty to budeš jako chemik vědět, že to je vlastně ještě horší pro tu absorpci do těch organismů nebo těch vodních živočichů. A byly tam i dioxiny a PCB a dále. Persistentní látky. Vím, že tam je teda problém s těžkými kovy. Uh-huh. Občas opravdu v tom systému včasného varování vlastně se to objeví, jako že to jsou nadlimitní hodnoty. Uh-huh. Teď, abych neplácal, nechci si... museli bychom si to asi dohledat a není to díl přímo na těžký kovy, ale vím, že to bylo jako třeba pětinásobně zvýšený. Určitě, a když si vezmeš, že ty by si se rozhodla žít zdravě, řekneš si, tak já si dám dvakrát týdně tu rybu a najednou tam bylo, a teď jestli to bylo jako 50 ppm, jo, jako ano, není, ty víš, že ty limity jsou přísný, že to je třeba 1 ppm, jakože to jsou fakt malý hodnoty, toxicita je vysoká. Ano, keď to máš, že zmerá, tak to ani nevidíš. Přesně, v úvodzovkách. Pro nás to jsou bezrozměrné veličiny, tak. Jako většina lidí si to nedokáže představit. Se nemají chemii představit. Ale bylo to závažný téma a proto se začaly zase jakoby upozorňovat na to, že není špatně ty systémy vlastně recirkulačního chovu nebo uzavřený systémy nebo akvakultura. Ale tam zase trpí to, že ty použiješ nějaký standardizovaný krmivo, kde jsou geneticky modifikovaný nějaký, nebo je to naprofilovaný, takže to vlastně mění profil těch mastných kyselin ty ryby, takže i když máme čistý krmivo, GMO free a nechci do téhle problematiky zabíhat, protože to taky jako není tak jednoduchý. Taky to nemůžeme jako říct, jako že to je čistý zlo. Ale opravdu byl problém z hlediska té výživové hodnoty. Takže na jedné misce vah je teda kontaminace, potravin, půdy, na druhý potom, když to uchopíme, jako chceme ty věci, ten problém vyřešit, odstranit, tak zase třeba nějak ovlivníme tu nutriční hodnotu. Tak zkus říct, na co si dáváš pozor ty, jako třeba v potravinách. Je něco, co jsi vyloženě preventivně, třeba teda lesní houby dáváš si pozor, kde sbíráš. Když, to je určitě. Že to je jako opravdu na zamyšlenou. Ano. Takže určitě všetky... ne ve městech sbírat, kde, nie, kde teda nie. A to nie zastavěnej len v oblastech. To ty kľudne môžeš mať spát. A ty je... Mrak, že to... Áno, že to si myslíš, že tam nič nie že je. Že už to je daleko aglomerace a stejně si přineseš domů a skonzumuješ, nevím, kolik miligramů rtuti. Áno, protože ty houby jsou jako velký akumulátor. No áno, aj ty ryby. Mm-hmm. To je to, čo hovoríš. Mm-hmm. Aj ryby, aj houby, prostě to jsou jak také špongie, které to nasávají. My kedysi jsme robili v rámci chemickej fakulty v laboratoriách jsme pridávali farby vod do akvária na ryby a bolo veľmi prekvapivé, no jasne, boli sme mladí, tak sme sa trošku tak smiali z toho, ale tá ryba, ako dostala tú letálnu svoju dávku, tak ona sa sfarbila. Uh-huh. Ona bola červená alebo žltá. Podľa toho, aké farbivo sme tam dali, tak my sme boli schopné tie ryby zafarbiť. Uh-huh. Ono sa to zdá, že je to smiešné, ale je to tragické. Ja viem, že třeba olovo väčšinou jde na kostní hmotu, že arzen jde tuším játra. Áno. Jde to sledovať. Ja si na to jako dávam pozor pak zase v biochemích, kde sa to nejakým spôsobom dá interpretovať, ktorý ten orgán je zatížený a pak jdeš potom, co by mohlo byť asi tým kontaminantem. Presne tak. Takže sa to dá a... Takže to a ešte to sú tie veci, ktoré pozerám, kde kúpim a odkiaľ si ich zoberem. To je také strašne dôležité pre mňa. A ešte
ešte u rýb to dosť sledujem, u rýb to skôr si tú rybu nedám, ako keď je pre mňa pochybná z nejakého dôvodu, že nemám overený zdroj, tak to sa radšej vyhnem tej rybe. A to ja milujem morské plody, milujem krevety, ústrice a to je teda jemné našlapovanie u mňa. Tam je to téměř nemožný koupit přesně, vlastně tak. Čistý. Ano. Já je mám taky moc rád, ale v podstatě to beru přesně jako asi, když bychom si šli teď na balkon zakouřit 5 cigaret. Asi tak, já to tak jako s nadsázkou říkám, že to je jakoby vlastně hodně toxická potravina. Je, ale pritom aj vieš, napríklad o tom vieš, takže nakedy... Je to o tý rovnováze. Tak. Víš to, nepovažuji to za zdravou potravinu, ale současně se nezhroutím z toho, tak. Že když někde mají na výběr a chci lehký jídlo, dám si krevety a ještě se tomu jako společně zasmějem, že si teda jako dáme trošku těžkých kovů a aditiv, který to konzervují, protože to vlastně maso je extrémně náchylný na to kažení. Samozrejme, lenže čo je krásne v tom, že pokiaľ dáš do toho tú ľahkosť svoju, že sa zasmeješ nad samým sebou a dovolíš si byť šťastný v tom, že mám na to chuť, tak si to dám, tak ja proste verím v to, že to telo sa vyrovná. Isté nevyrovná sa, keby sme to jedli každý deň. To je samozrejme to, ako keď prepáliš niečo, je pochopiteľné. Keby si sa postavil na ten balkón, ja ako nefajčia a mňa by asi zabila jedna cigareta, ale dobre, poviem si, ich dám 10, tak garantujem, že mi bude zle. Tak je to aj s tými. Nemáš natrénované. Áno, áno. Takže toto je napríklad pre mňa také extrémne. Dávam si pozor veľmi na biopotraviny, veľmi. To je akože dôležité pre mňa veľmi. Bereš to jako základní vstupní kvalitu. Já taky. Je to teda těžký zase udělat ten krok. Pamatuju se, když jsem začínal, tak ty biopotraviny jsou hodně pomlouvaný, že to je hnusný, drahý, zkažený a tak dále. Ale já to považuji jako za takovou samozřejmost, aby jsme se jako navrátili k tomu, k té ekologické produkci. A ano, můžeme používat nějaké intenzifikační metody, to je v pořádku, ono to jako dneska už jinak skoro nedává smysl. Dokonce, když se bavíme o půdě, tak vlastně se bavíme o tom, jak je problém vlastně ztráta té půdy a zastavování nových ploch a tak dále. Tak. Takže tak vlastně jakoby ta aglomerace, to město je pořád jako v tomhle nejvýhodnější, že na malý ploše ty vlastně vyprodukuješ jako nebo jsou tam nejmenší, je to vývoj. Takže to není špatně a tím jsem chtěl říct, že není ani špatně, když budeš mít rýžový pole a nebude to 100% v ekologickém režimu. Přesně tak. Jako dává mi to smysl ta rovnováha, správný osobní postoj a tak dále. Jako nejsme na to, nebo já na to nejsem odborník, ale přijde mi, že ta chemie je opravdu nadužívaná tak. A že ty lidi to tolerujou a se nad tím jako mávne rukou a neuvědomují si, že možná ten nástup těch civilizačních chorob začíná a končí i tady u toho, že opravdu se to prostředí jako mění a jsme opravdu pod velkou zátěží ty chemie úplně zbytečně. Víš, aj my nemáme úctu k tej pôde. Ja ti tak poviem, že každý si to bere, ako že to je len prach na topánkach, ktoré si niekde strasieš. Ale bez tej pôdy by sme nežili. To je, my nemáme úctu. My možno často riešime tú vodu, vo väčšom merítku by som povedala. Riešime aj tie potraviny, vďaka Bohu. Ale naozaj tú Matku Zem, z ktorej to vlastne vyrastá, ktorá je zdrojom všetkého, tak nemáme úctu voči nej. A to je dosť také za mňa zlé. Takže biopotraviny, nie len ty, ale aj ja, hoci som robila roky v tom, tak sa ma spýtajú, ty tomu veríš, že nejaké biopotraviny, ty tomu veríš? A že tak hovoríš, že sme teda prepojení, že ty si nemôžeš urobiť na svojom políčku a tak. Vravím, áno, je to tak. Ale je tam taký prísny režim, že ten farmár ho dodržiavať musí. Že keby aj to nebolo čisté na 1000%, pretože správame sa my k sebe nie láskavo. Stačí nám, že spalujeme kadečo na tých dedinách, že nám chýbajú nedokonalé spalovacie systémy, keď kúrime topení a vznikajú nám tam organické látky, samozrejme vzduchom, vodou, zanáša sa aj naša vedľajšia parcela a my si myslíme, že teda šťastná sliepka nám zožere šťastnú rastlinku na tom mojom
tak bude, ale bude kontaminovaná. Chápu, napríklad. To je zase o tom tak. Vzdělávání, o tom, ano. To mi kolega říkal, že prostě na té vesnici se to spálí. On říká, ale nepal to, i já tam přijedu autem, odvezu to a udělám to prostě. Jo, že to je právě o tom, že těm lidem to nedojde. Mávnou nad tím rukou a je to, ale je to škoda. Ale toto sú základné veci, no. Na toto nesmieme mávať a preto je dôležité, keď vieme o tom, že aj toto sa nám deje a deje sa nám to aj v tej bioprodukcii, tak ano. Práve o to je to viac dôležité siahnuť po tej bioprodukcii. Mhm. My znevažujeme tú bioprodukciu práve týmto, tak. Lenže potom čo tá nie je bioprodukcia? A to nám vyhovuje? Stane se to pak standardem. Tak. Já taky apeluju na to, aby jsme v maximální možný míře podpořili vlastně ty producenty, kteří to dělají jako, nechci použít termín správně, ale co nejpřirozeněji a používají tam vlastně těch intenzifikačních metod, co nejméně vlastně jdou tou cestou těch extenzivních chovů a produkce, tak jak to vlastně ta příroda na to je nadizajnovaná a zvládne to vlastně po dlouhou dobu a je to ta udržitelnost, o které se mluví. Tak. Takže ty potraviny pak jakoby se vrátí tam, kde byly, bude to poměrně jako dost zásadní prvek všedního dne. Ano. V podstatě neřešíš nic jiného než jídlo, spánek, rodina. Ano. A dneska to je tak jako, že tě to zdržuje, otravuje, mělo by to být strašně levný, že jo, a není to důležitý a jenom aby to chutnalo a o tom bychom se taky mohli bavit, co to je chuť. Lenže, víš, ono, aj tuto máme jednoduché cesty. My se snažíme aj různé používat pesticidy a ochranu tej rastliny a dokonce aj na tej svojej záhradke. Mm-hmm. Niekto bude riešiť, lebo mu tam tráva vyrastla. Jasne. Tak ní Roundup, čo najlepšie. Super, že už je 1000 štúdií a ja neviem, veľa káuz a všetkého. Nikoho z nás to nezaujíma. Viete čo, napríklad na takého mravca funguje? Alebo obyčajné draselné mydlo. Skúsili ste si umýť vošky mydlom z rastliny? Hmm. Rozpustiť si mydlo v obyčajnom roztoku a poutierať tie rastlinky? Proste a pomôžem pôde, pretože je to 100% biologicky rozložiteľné. Nepřijdeš, de facto ho zjedí aj ty bakterie v tej pôde. Nepřijdeš o tu výhodu té zahrádky, protože když tam dáš Roundup, tak je to takový zelený koberec. Mm-hmm. Zase jako nemáš tam tu výhodu zajistka nějaký diverzity mikrobiomu našeho a další ty benefity, které bychom jako mohli tomu přiřadit, když máš zahrádku. Ano, ale pritom to stačí jednoduché premýšľanie. Nič. A vôbec to nemusí stáť ani veľa peňazí. Vôbec. Musí sa o tom mluviť, pretože věřím tomu, že ty lidi, když nemají čas to řešit, tak přijedeš, nevím, do zahrádkářství, řekneš, chci mi hezký trávník, tam tě odbavěj a jedeš a nic moc vlastně, nemáš čas jako nad tím nějak spekulovat, přemýšlet, takže... Ano. Je potřeba na to upozorňovat a vysvětlovat a pak se ty lidi asi většinou už rozhodnou jako správně, protože nikdo nebude dělat si na schvál zle. Ano, už pokiaľ máš tu myšlienku, že ti ju niekto zasadí do hlavy, tak sa s ňou začneš zaoberať. Ale presne to je ten kolobeh tých látok v prírode. Pretože ja tam postriekam toho mravca a už som poškodila nejakým spôsobom pôdu, aj keď práve ten Roundup je biologicky rozložiteľný, ale má zase iné vedľajšie účinky. Takže to možná... To je ten kolobeh. Oslý můstek k tvé dceři, která je taky vlastně vědecky angažovaná, výborně, zajímá se vlastně do detailů, nebo zabývá se mikrobiomem profesně. Ano. A trošku jsme spolu mluvili nedávno na jedné akci o tom mikrobiomu, o významu půdy, vlastně o SBO a postbiotikách, probiotikách a tak dále, tak možná tohle by bylo fajn téma na další díl podcastu, jestli se nám to podaří domluvit. No vidíš, jaké to je krásné, nie? No, jak ta chemie je úžasná. Je. A říkám, když to člověk neví, tak tohle mu vůbec nemůže jako docházet, protože to jsou prostě věci, které bereš tak automaticky, ale oni se nám z toho života jako nenápadně vytratili a pak tady máme najednou nárůst právě těch různých autoimunitních chorob a tak dále a když hledáš ty pojítka, tak ono je najdeš. Oni tam najdeš, jsou, no. Veď to je to krásné, že ty ich nájdeš a to tvoje tělo, aj keď my sa hneváme na to, že máme ekzémy alebo nejaké autoimunné ochorenie, ale to je, ja na to hovorím, že super, lebo ťa niečo donúti niečo riešiť. Mm-hmm. Lebo pokiaľ by si to nemal, tak si plávame na tom svojom obláčku spokojnosti a nezaujímame sa do hlbšej štruktúry nášho života. Nejdeme hlbšie. Mm-hmm. Si spokojný, však na čo meniť?
čo je OK. Jo, až když spadneš z toho kopce, tak se nad tím musíš zamýšlet, to už je pak právě dost o dost těžší a mnohdy to ani není jako reverzibilní řešení. Mm-hmm. No, jasně. A často to bolí. Jo, jo. Napadá mě ještě, když jsi analyzovala ty mraky toxikologických dat, dalo by se říct, co bylo jako nejvíc kontaminovaný, víš, jako z potravin, právě luštěniny, ořechy, rýže, brambory. Víš čo, ja by som ani nepovedala, že všetko, že niečo najviac, ale viac menej všetko. Všetko, všade niečo nájdeš. Záleží odtiaľ, odkiaľ tú komoditu máš. Lebo samozrejme máš horšie oblasti, lepšie. Já na to upozorňuji v kvalitě potravin, tak. Když máš prostě tamhle rýži z kontinentální Číny, kde víme, jak se k té půdě chovají a jakou hodnotu má lidský život, tak. Tam se to ještě pořád moc neřeší, když teď už začali, tak tam odsaď jako, já jsem hodně obezřetnej, když víš, že to vlastně ten déšť do těch nížiných oblastí přinese, tak ta rýže bude jako brutálně kontaminovaná, takže rozhodně bych tady odrazoval celozrnný rýže z kontinentální Číny, z konvenční produkce. Ano. Lidi si myslí, že si koupí tam, nechci jmenovat značku, celozrnou rýži a teď už ti jako oslavně ukazuje, jak jako jedí zdravě a říkám, pane bože, tohle ne, to jsem neschválil, jako, ano, ano. Protože tam je právě ta enormní zátěž těmi xenobiotiky. Ono si uvedomit, keď už by jsme zobrali tu celozrnou rýžu, takže už keď by ju olupali, no jasně, tak je to lepší. Lepšie, paradoxně, a ten člověk se těší, že dodává si vlákninu a celozrné zní to super, ale pritom je to právě ta šupa, která dostává tu největší zátěž a ta rastlina se vlastně takto chrání. Nemuseli bychom to řešit, kdyby právě jsme nebyla ta chemická generace a kdyby jsme teda dávali pozornost těm organickým potravinám. Přesně tak. Takže já bych to fakt jako vrátil zase do té roviny racionální, kde opravdu ta biocertifikace smysl význam má a jenom jako si to musíme tvrdě vydupat a chápu, že když někdo řeší existenční krizi života, tak jako asi po něm nemůžeme chtít, aby tady striktně kupoval biopotraviny. Tam se člověk asi musí nějak dopracovat. Určitě ano, ale jsou aj cesty. Možno nemusí být všetko certifikát, který naozaj pre tých malých pestiteľov je likvidačný, může být. A to isté farmári. Tak v podstatě možno stačí len rozvinúť siete. Nikto tu nie je sám za seba. Máme kamarátov, priateľov, známých. Ten pozná jedného, druhého a nájsť si takého svojho farmára, o ktorom treba nemá certifikát bioprodukcie. Ale viem, ako sa správa, aký je to človek, ako má rodinu, proste ísť a pozrieť sa. A dá sa to? Dá. Dá. Dá to práci. No, nekoupíš to na benzínce po cestě. Ano, je to čas. Tak. Možná, když už teda máš takhle nějakou potenciálně kontaminovou potravinu a dokážeš nám jako chemik říct, jestli pomůže třeba odmáčení a potažmo v jakým roztoku, víš, třeba dám rýži a říká se, že teda je často kontaminována arzenem, pomůže mi odmáčet, tu vodu slít, uvařit v nové. Jak to vidíš, dokážeš? No, pozri sa, bavili sme sa o prestupelátok. Mm-hmm. Keby to tak jednoducho išlo, tak celkom akože fajn, tak to nebudeme riešiť, nie? Prepereme každú rýžu. Ale zase na druhej strane hovoríme, že ťažké kovy, čo arzen patrí k ťažkým kovom, je pohyblivý v kyslom pH. Čiže ja by som to preplachla určite a mierne okyslila tú vodu. Áno, kapka octa a nechám to přes noc odmočiť a uděláš něco pro sebe, ano, když je tam podezření, že to je, ano. Že to není úplně nejčistší. Ono, víš, to je, aj tak ju musíš prepláchnout, nie? Jo, určitě. To je prvá věc. A aký problém tam je dát nějakou kvapku citrónu, alebo mírně to okysliť nějakou kyselinou citrónovou. Prostě návyk. To nič nestojí. To ani nestojí veľa peňazí. Čiže to je len chcieť. Jo, fajn. Takže proste také to je. A čo je najdôležitejšie, je o niečom hovoríme a si to spojiť. Arzen rovná sa ťažký kov. Hýbu sa v kyslom pH, no tak okyslím tú vodu. Možno prvetne je vedieť, že aby sme mali to pH vody v našich kohútikoch je 7 a dačo. 7,3, 7,2 je zásaditejšia, alebo teda pH neutrálna 7, ale väčšinou aj Česi, aj Slováci majú tú vodu tvrdšiu a to sa mierne hýbe cez tú sedmičku. Uh-huh. No a kyslé pH máme pod tým 5, 4, 3 jasne, až kyselina. Takže si to tak spájať, ale
prichádzať tak ako s ľahkosťou. Môžu sa ešte ľudia stretnúť aj s tým, s čím sa stretávam ja, že všetko si taká prísna, všetko toto takto riešiš a aj ty vieš mať nejaký, to sú tie krevety moje, z ktorých sa ja niekedy aj osypem. Jo. Áno. A vidíš, keby si jedla všetko, tak sa z toho neosypeš. Jo, to je taký častý argument. Áno, ale je aj pravdivý. A víš prečo? Chápu. Pretože čím si čistejší, tak reaguješ aj na minimum. Tomu tvoje rozumiem. Telo má dostatok energie a síly na to, aby ťa upozornilo. Možná provokativní myšlenka se vyhneš tý demenci ve stáří a zareaguješ si jednou za čas na krevety. No, presne a ten, tak. A ten organismus, který je tím začížený a musí to vlastně na denní bázi někam jakoby složitě musí uklízet. Musí to, presne tak. Tak asi kam to jako uklízí. No? Tak říkali jsme si, co kam zhruba jde a jak moc jako to tělo ty řekněme, regulační systémy má k dispozici, má a vydrží hrozně moc, ale asi jako právě to pak není úplně to šťastný stárnutí, no. No není, ale jako treba to tak brát možno aj s takou ľahkosťou a riešiť tie veci, pretože si predstav, že máš nejaký obrovský neporiadok v dome. Obrovský, naše telo má obrovský neporiadok z tých rôznych toxických látok. Čiže to telo začína upratovať, odkladá, vzniká mu niekde choroba, nejaké antioxidačné reakcie, teda oxidačné stresy, kdekade, tak to telo chodí a upratuje to telo. A teraz si predstav, že máš čistejšie a príde jedno, no tak to prudko chytí a vyhodí trebárs na tú pokožku a už sa vysypeš. Čiže to presne dáva zmysel, lebo čím si čistejší, tým viac reaguješ na niečo, lebo nie je to štandard pre teba. Jasne. Keď máš sterilnú, to nie je dobré, ale máš sterilnú domácnosť, tak tam vidíš aj kolečko od kafe. A už to ideš utierať. Jo, a už reaguješ. Často říkám, když přijdeš do místnosti, kde to strašně smrdí, tak to tě to praští přes noc a když tam seš půl hodiny, tak seš spokojená a nic necítíš. Takže to je ta senzitivita asi. No. Prostě to tělo tu informaci přestane pak jako nějak sdílet a dál nějak řešit, protože tak. Prostě když trvá kontinuálně, tak se to snaží nějak jako vyřešit, ale nebude ti to neustále asi jako hlásit. Zvedomovat. No. Fajn. Možná ještě, jak si nakousla tu vodu, měl jsem tam dotaz od kolegyně, čím čistit vodu v bazénu. Mm-hmm. A protože se to řeší a jsme společnost bazénová. Ano. Snad s největším počtem bazénů na počet obyvatel. A víš jakoby nějaký víš, tip, čím to udělat? V podstatě kyslík. Za mě jedině kyslík. Takže takový ty směs extrahovaných změkčovačů z PVC, ne? A právě tam jsem jeden kolega dával vlastně tip na ten kyslík, že jsou s tím spokojený, že to funguje. Ano. Takže taky tip pro posluchače, co mají bazén. Určitě. Podívat se po téhle technologii jako nejčistší. Ano, určitě je nejčistější z těch všetkých, co existuje. Pokud nechceš chlor, pokud nechceš jinou chemii, tak nechceš. Když tam koupíš děti a přesně tak, nechceš víme, co to dělá. No fajn. No mohli bychom povídat asi další hodiny, takže já myslím, že pro dnešek to úplně stačí. Já ti moc děkuju, že jsi přijala naše pozvání. Doufám, že jsme probrali aspoň pár těch témat, protože tohle to je nekonečný. A třeba někdy příště zase na viděnou, naslyšenou. Děkuju, Katarína. No já děkujem, že jsem mala tu možnost. Velmi mě těší, mě to bytostně těší povedat něco a našim múdrym ľuďom, našim múdrym poslucháčom dať ten priestor na zamyslenie a možno na zlepšenie svojho zdravotného stavu, kvality života a v konečnom dôsledku aj na zlepšenie nášho životného prostredia. Ono to tak všetko so všetkým súvisí. Takže ja ďakujem a veľmi si toho vážim, Jakub. My si toho vážime a možná teda na závier mrkněte na knihu Svět non-toxic. Mrkněte třeba na workshopy výroba mýdla a podobně. A kosmetiky. Tak, my se budeme věnovat v našich podcastech spíš k té kvalitě potravin, doplňku stravy, takže tam určitě se dozvíte zase nějaký toxikologický data z tohohle směru. Sledujte nás dál. Děkujeme. Děkujeme. Mějte se.
Tento podcast slouží pouze k zábavním účelům. Žádné informace, které zde zazněly, nepředstavují radu. Jedná se pouze o osobní názory účinkujících a nemohou sloužit k diagnostickým, preventivním, léčebným, zdravotním nebo lékařským účelům. Pokud máte zdravotní obtíže nebo otázky týkající se zdravotního stavu, obraťte se na odbornou pomoc. Neneseme odpovědnost za případnou újmu, která vám vznikne v důsledku nesprávného naložení se sdělenými informacemi. Podrobnosti se dozvíte v informacích o podcastu.